83. Και ο Μπάμπουχ Ιακούβ. Boxer!
Sami, boxer do 75 kg, Bambuch Jakub. Je to mistr republiky za rok 2015 a ročník 92. Sekundanti z ringu, ring volný, druhé kolo. Představíme domácího borce Vladimíra Lingála, ročník 88. Z toho 88 zápasů stihl a vítězný 64. Sekundanti z ringu, ring volný, třetí kolo. A diváci pomůžou taky. Ano, ještě.
Výhra 3-0 na body vítězí roh modrý Vladimír Rajdál.